zpět. Jsme zpět. Sakra, já to nemám nabití. Počkej, kamerko, já vás střelím, paní kamerko. Já to střelím! Ty jsi ho střelil! Já to... Lidi, kde byste to viděli? Lidi, koukejte! Já mu to dám na fatku. Mě chybí pět. Ano, a co tak střílej? No, máme. Ne, to je tady jenom. Kamerko, chytaj. Dal mi to na ucha. Můžeme jít na to. Můžem? Ještě ne. To si počkáme. Já se napiju. Ne, já nemám. Sakra. Já tady mám. Nebo jo, nebo ne. Konkoním. Nádhera, mám celou zbrojnici. Já mám jenom pět nábojí, sakra. Nábojí. Teď ty využijem později. Já jsem Hendo tady Godzilla. Jsem Godzilla. Otci řek, jsem Hendo tady Godzilla. Hej, tady Homenorč. Hej, řekněte mi, jak se má jmenovat moje přezdívka v komentářích? Vidíte, jak pomalu to skládám, prostě. Sakra, jedna, dva, tři, čtyři. Mě chybí. Kámo, mě hodně chybí.
Tak jdeme hrát! Teď uvidí. Kámo, už mi chybí jenom... Počkej, já to jenom přendám. Dáme, teď já budu držet kameru. Jo, tak jo. Tak na... Si vyhu. Si mě vyhubíš. No. Hele, chybí mi ještě 5. No a nejenom 3. Jenom 3. To nemusí. Dobrá, já si beru kamerku. Tak pojď. Teď dělaj schoven. Kamo lidi, teď vy vidíte pěkný biznis. Sakra. Já vím, že kývám tou kameru strašně. Vidíte ho? Střelte ho do obliče. Do nosa. Moment. Koukejte na něj. OK. Nepůjdu pryč. Yes. Ale ne, počkej. Jen jednou. Dobrá, pokládám to. Já vím, moje kvalita je úplně na nic. Moment, jen si do vás jednou střelím. V jedné ruce mobil, v jedné ruce nervka, náboj, sakra. Chvilku ještě! Prostě normálka, že jo? Wow. Teď to asi vystřihnu.